Jednání s opozicí. Já jsem pozval zástupce opozice na jednání zítra ráno 8:30, aby jsme zkrátka znovu požádali o prodloužení nouzového stavu. Proč potřebujeme nouzový stav? No hlavně proto, aby jsme radikálně omezili mobilitu obyvatelstva jako základního faktoru šíření epidemie. Při situaci, kde skutečně máme dramatický nárůst v nemocnicích, máme více než 7 000 hospitalizovaných, 1400 pacientů na jednotkách intenzivní péče. My jsme dnes probírali všechny opatření, které chceme zítra představit opozici a požádat je o podporu. My jsme podporu našli u hejtmanů, na základě které jsme vyhlásili ten nouzový stav, a teď potřebujeme přesvědčit sněmovnu. A ty opatření chceme projednat a chceme samozřejmě znát názor opozice a zítra samozřejmě se bude hlasovat o návrhu prodloužení nouzového stavu a o pandemickém zákonu, který se vrátil ze sněmovny. A doufejme, že si všichni uvědomí, jaká je u nás situace a my skutečně potřebujeme na 3 týdny maximálně omezit mobilitu obyvatelstva, protože ty nové mutace, které máme, ta britská, jihoafrická, jsou skutečně agresivní, chovají se jí úplně jinak než předtím a na jednotkách intenzivní péče končí naši spoluobčané všech věkových kategorií. Takže to je samozřejmě velice situace, kterou musíme řešit omezením pohybu a ty jednotlivé podmínky představíme opozici, následně zasedne vláda podle hlasování a uvidíme, jestli se nám podaří přesvědčit prodloužení, nebo to budeme řešit jiným způsobem. Dnes byla Evropská rada. Samozřejmě problém celé Evropy je, že je málo vakcín, nicméně si myslím, že se nám daří očkovat, že je potřeba to brát objektivně, že když přijede vakcína v ten den, tak není možné hned ji počítat do toho, že proč není naočkována. Takže to je samozřejmě to hlavní, o co usilujeme, ale v této chvíli my jsme nuceni přistoupit k nouzovému stavu, protože ty opatření, které chceme udělat, není možné bez toho nouzového stavu zkrátka realizovat. Já vím, že veřejnost je samozřejmě velice skeptická a je ta situace těžká pro nás všechny, ale přece jenom bych chtěl apelovat na naše spoluobčany, aby jsme zkusili ještě, pokud samozřejmě to zavedeme, a my to musíme zavést, ty 3 týdny, absolutně minimalizovat kontakty a zkusit společně snížit tu pandemii, která se šíří velice rychle. A ano, u nás je to nejvíc, možná z celé Evropy, ale i okolní státy mají a budou mít podobnou situaci. Takže za mě velice stručně, omlouvám se, že nejsme více konkrétní, kolegové mě určitě ještě doplní. Doplní pan vicepremiér Havlíček. Dobrý den. Dovolte, abych vás seznámil s tím, že jsme současně přijali vládní usnesení, kterým zahajujeme plošné testování zaměstnanců ve firmách. Jakým způsobem bude probíhat? Jsme připraveni kompenzovat firmám, respektive proplatit prostřednictvím zdravotních pojišťoven 4 testy na každého zaměstnance. Platí to pro všechny podniky v České republice, SROčka, akciovky, ale současně i pro osoby samostatně výdělečně činné. Ten systém bude fungovat tak, že se postupně bude rozšiřovat seznam takzvaných distributorů, schválených distributorů a produktů na stránkách Ministerstva zdravotnictví, kteří dostali výjimku pro užívání těchto testů
takzvanou laickou veřejností. Přeloženo do češtiny znamená toto, že tyto testy se budou moci podávat, ať už ve firmách nebo kdekoliv jinde, bez asistence zdravotníka. To je zcela zásadní krok, kterým vlastně vytváříme podobný mechanismus ve stejném čase jako většina evropských zemí, čili nestrácí se zde žádný čas a ve stejný okamžik, kdy se skutečně začíná do evropských zemí dovážet miliony a 10 miliony testů, tak v tu chvíli začínáme testovat ve firmách. Konkrétně to bude tak, že od 1.3., čili od pondělí, bude tento systém fungující. Firma, respektive podnik, který má zaměstnance a bude chtít testovat, tak si zatím na dobrovolné bázi vybere libovolného dodavatele z toho takzvaného schváleného seznamu těchto distributorů, který logicky má test, který je prověřen, který je účinný, právě proto jsou tito dodavatelé schváleni a od něj si nakoupí určité množství testů. Může samozřejmě dávat libovolné množství těchto testů svým zaměstnancům, nicméně 4 testy na zaměstnance za měsíc budou proplaceny. Poté, co je daný zaměstnanec otestuje, to znamená, bude otestován, vyzkouší se, bude buď pozitivní nebo negativní, bude se na to víc velmi jednoduchá administrativa, tak na konci měsíce si na základě tohoto bude moci nechat proplatit na základě velmi jednoduchého vyúčtování svojí zdravotní pojišťovnou konkrétní částku. Ta částka bude stanovena na 60 korun za daný test, to znamená na jednoho zaměstnance je to 240 korun za měsíc. Ta částka 60 korun je určena na spodní hranici cen testů, které se dnes na trhu objevují. V současné době jsou někde od 50 korun řádově přibližně do 120-150 korun, ale je pravdou, že ta cena letí dolů. A je to dáno i tím, že se vlastně každý den hlásí o výjimku další a další společnosti právě na ministerstvo zdravotnictví, které chtějí být tím takzvaným schváleným dodavatelem. Celý tento mechanismus bude, jak už jsem řekl, v té první fázi na dobrovolné bázi a to bude po dobu několika dní, kdy potřebujeme, aby se dostalo maximální množství testů do České republiky, to znamená, aby vlastně ti distributoři a ti dovozci se dostatečně zazásobili a během následujících několika dní, zatím nechceme stanovat přesný datum, bude to záležet na tom, aby jich tady bylo právě dostatek těch testů, se přejde na systém povinný. Čili předpokládáme, že zde vlastně vznikne v průběhu března a my věříme, že to bude v těch, řekněme, prvních 14 dnech března, ucelený systém testování prostřednictvím 10 000 až 100 000 subjektů, které budou na bázi jednoduchých rychlotestů nebo samotestování testovat svoje zaměstnance. Celé toto je financováno zdravotními pojišťovnami, to znamená, je to mechanismus jednoduchý, jasný, zřetelný a podle našeho názoru zlomový, protože nepochybně už dnes existuje celá řada firm, které využívají tento systém testování, nicméně nikoliv na bázi samotestování. Oni využívají antigenní testy s asistencí zdravotníků, například tím, že ten zdravotník je podává uvnitř dané firmy, anebo posílají své zaměstnance do zdravotního střediska. Toto bude pohodlné, bude to jednoduché. Ale v žádném případě to neznamená, že bychom abdikovali právě na ten systém, který dneska už fungující je, to znamená s asistencí zdravotníků. Tady jenom připomínám, že tento mechanismus je možné aplikovat průběžně. Jsou to testy, které jsou rovněž pochopitelně schválené, aplikují je zdravotníci a mohou se realizovat každé 3 dny a samozřejmě opět to jde zdarma. Nicméně ty menší firmy, střední firmy a živnostníci tento systém obvykle nevyužívají, může být pro ně logisticky náročnější, proto zavádíme systém tohoto samotestování. Děkuji. Děkuji. A ještě ministr zdravotnictví, pan Jan Blatný. Z oblasti zdravotnictví konkrétně dnes 2 usnesení. Jedno je o prodloužení izolace a karantény, protože tak jako některé jiné země, i Česká republika se vrací zpět ke 14 dnům izolace a karantény s ohledem na nově se šířící a rychle se šířící mutace, zejména britskou a nově i jihoafrickou, která byla v České republice potvrzena už i sekvenačně, tak se vracíme k té původní době 14 dnů izolace a karantény.
Druhá věc, která se také týká toho, že se samozřejmě připravujeme na to, že v příštím týdnu bude i přes opatření, která budou přijata, protože vždy je tam ještě nějaké zpoždění, když opatření fungují, docházet k nárůstu zátěže našich nemocnic, tak vláda dnes vzala na vědomí záměr ministerstva zdravotnictví o spolupráci, nebo dohromady s ministerstvem vnitra, ministerstvem zahraničních věcí o spolupráci s ostatními členskými zeměmi na pomoci stran péče o pacienty. V současné době jednáme zejména se Spolkovou republikou Německo, případně i s Polskou republikou. Já jsem už řekl opakovaně, že v tomto jsem i ve styku s ministrem zdravotnictví Německé spolkové republiky a snažíme se zajistit, aby v případě, že to bude nezbytně nutné, byly minimálně desítky, cílili jsme až na nějakých zhruba 100 lůžek. To byl požadavek, který byl vznesen a který se snaží postupně němečtí kolegové pro nás v brzké budoucnosti umožnit mít možnost využít i lůžek v Německé spolkové republice, případně v Polsku. Budeme se také snažit na situaci reagovat tak, aby v případě nezbytné potřeby bylo možno využít i spolupráce s našimi ostatními sousedy, kteří tuto pomoc nabízí. Věci dvě, které nebyly zatím odsouhlaseny, ale říkám je dopředu, protože ta usnesení jsou připravena, se týkají určitých změn v nošení ochranných pomůcek. Víte, že během tohoto týdne došlo k té zásadní změně, že vlastně eliminujeme nejpozději od 1. března nošení neoficiálních po doma vyrobených ochranných prostředků a zavádíme nošení roušek, které jsou komerčně vyrobené, případně FFP2 respirátorů. Také si jistě vzpomenete, že jsem hovořil o tom, že ve vyjmenovaných oblastech, ve vyjmenovaných lokalitách, jako je obchod, veřejná doprava, nemocnice, sociální zařízení, budou nebo jsou už povinné FFP2 respirátory a je tam zatím jakási přechodná doba na nošení 2 roušek. Tato přechodná doba skončí 1. březnem, od 1. března, což je doba dostatečná k tomu, aby si všichni lidé opatřili FFP2 respirátory. Bude v těchto vybraných místech už povinný pouze FFP2 respirátor. Rovněž také v tom plánovaném usnesení bude zmíněno, že od 1. března zaměstnavatelé budou povinni vybavit své zaměstnance potřebnými ochrannými pomůckami dýchacích cest. Děkuji. Děkuji, pan vicepremiér Havlíček se omlouvá, má další pracovní program a pokud jde o dotazy, poprosím vás každého tak o jeden, aby se opravdu dostal na každého. Izabela Němčevá, Česká televize. Musím se zeptat, protože Česko, potažmo všichni občani už druhý den čekají na to, jaká budou ta zpřísněná opatření. Znamená to, že se je dnes nedozvíme a z jakého důvodu, protože předpokládám, že už jste tu zprávu poslali opozici, váš návrh. Kdy se to občané dozví, jaká to omezení budou, na jakých základech jste je rozhodli a jaká jsou tedy ta aktuální data, kde podle vás se nejvíc šíří ta nákaza a kde tedy můžeme očekávat ta omezení? Tak my jsme o tom diskutovali rámcově, ano, my to máme připraveně a takové to nejpodstatnější opatření, které chceme zavést, je zákaz pohybu mezi okresy, pouze s výjimkami, to znamená cesta za prací, péče o osobu blízkou. Takže to je asi to nejzákladnější, nejdůležitější. No a počítá se teda s uzavřením školek, škol a dětských skupin s tím, že budou otevřené v krajích jenom pro zdravotnický personál a integrovaný záchranný systém, plus jsou tam další opatření z hlediska obchodu a služeb a my jsme to ještě nepředložili opozici, my jsme ji předložili prezentaci ministerstva zdravotnictví na základě těch dat a hlavně předpovědí, které znamenají skutečně kolaps našeho zdravotnického systému. Takže my chceme požádat všechny, aby ty 3 týdny akceptovali toto rozhodnutí, aby jsme byli znovu solidární a skutečně si uvědomili, že je to úplně jiná situace než minulý rok a že
to jediné, co funguje, je omezení kontaktu, omezení pohybu. To znamená, 3 týdny potřebujeme, aby lidi chodili skutečně jenom do práce, aby samozřejmě byli doma, chodili do práce a absolutně omezili kontakt, protože ty nové mutace viru se chovají úplně jinak, chovají se agresivně a při velkých koncentracích viru vznikají nové mutace, takže ta situace není dobrá a proto my chceme počkat na zítra a definitivně ty opatření oznámit až zítra, kdy proběhne vláda po hlasování ve sněmovně. Pardon, jenom ještě tady doplňující dotaz, od kdy by ta opatření měla ideálně platit podle vás, pokud bude ten právní rámec zítra schválen. A možná ještě, co se tedy týče firem, protože odborníci říkají, že to je také místo, kde se nejvíc šíří nákaza. Výroby, průmysl, tam tedy k žádnému omezení nedojde. A co je tedy ten cíl těch opatření, na jaká čísla se máme dostat, se chceme dostat? Pokud se týká, jestli teda nechce pan premiér k tomu něco, pokud se týká těch opatření, tak jejich podmínkou opravdu je zavedení nouzového stavu, protože zejména omezení pohybu není možné bez tohoto právního rámce. Nejpravděpodobnějším i to je teda, bude předmětem toho zítřejšího jednání, nejpravděpodobnějším zahájením těchto striktních opatření bude příští pondělí 1. března. A pokud se týká průmyslu nebo podniků, tak jedním z těch zásadních opatření je právě povinné nošení ochranných pomůcek a v co nejkratší době, o které mluvil i pan vicepremiér, zavedení povinného testování. Do té doby alespoň výrazné doporučení dobrovolného, ale opravdu se bavíme o řádu dnů a to je něco, co má umožnit, aby nebylo potřeba průmysl zastavit, protože to není cílem, ale umožnilo zabránit dalšímu šíření té nákazy, protože tak, jak víme, tak právě zaměstnání, rodina jsou obecně dlouhodobě těmi nejčastějšími, ale když už se bavíme o těch datech, tak velice shodně s tím, co je patrno z britských ostrovů, tak nová mutace se velice rychle šíří i mezi dětmi, včetně malých dětí. To je to, co je za uzavřením školek, škol a dětských skupin. I když tato opatření budou nastavena, i když se toto všechno podaří, tak ty nejoptimističtější modely, které máme a které byly sdíleny dnes, jejich 3 různé varianty s opozicí, tak pořád hovoří o tom, že lze předpokládat nárůst až na více než nebo kolem 20 000 nově diagnostikovaných osob denně jako kulminační bod a potom teprve nějaký pokles. V případě, že by se nepodařilo dosáhnout těch opatření, potom se budeme bavit o číslech daleko vyšších a z toho se dají samozřejmě odvodit i už nadlimitní zátěže nemocnic a jednotek intenzivní péče. Další dotaz, Český rozhlas. Eva Šlepová, Český rozhlas, dobrý večer. Já se chci zeptat, jestli se ta zpřísněná opatření budou týkat i profesionálního sportu, jestli se zastaví nejvyšší soutěže, jako je hokejová extraliga nebo fotbalová první liga. Ve chvíli, kdy stejně tak jako profesionální sportovci, profesionální umělci, kteří dělají ten sport jako svoje zaměstnání a podléhají opakovaným PCR testům, tak tato změna plánovaná není, ale v žádném případě se nejedná o žádné další možnosti jakýchkoliv jiných sportovních aktivit nebo diváků a podobně. Další dotaz. Televize Prima. Josef Mádle, televize Prima, dobrý večer. Já jsem se chtěl zeptat na tu vymahatelnost. Paní vicepremiérka Alena Schillerová, řekla, že je potřeba právě ta opatření vymáhat, tak jestli jste se bavili na toto téma. A pak se s dovolením ještě zeptám na ty respirátory, nanoroušky. Co když člověk má svoji běžně ušitou roušku, ale běžně používá právě ten nanofiltr? Budete tomu nějakým způsobem přihlížet? Děkuji. Pokud se týká vymahatelnosti, tak je to jedna z věcí, která rovněž je
potřeba řešit i ve spolupráci s Poslaneckou sněmovnou, protože v současné době možnosti české policie jsou velmi omezené. Není to teda tak, že by policie byla neochotná nebo nechtěla pomáhat, nechtěla zajišťovat, aby lidé tam, kde někteří z nich nedodržují, aby to bylo spojeno s nějakým vymahatelným postihem, ale je potřeba, aby k tomu měla více možností. Je to i jeden ze zákonů, který v současné době je v parlamentu a který by bylo velice záhodno schválit, abychom i zde měli větší možnosti. A pokud se týká nanoroušky nebo jiných podobných prostředků, tak v tom usnesení, tak jak bude schváleno, je definována určitá norma a procento filtrace. To znamená, já tomu říkám zjednodušeně FFP2 respirátor, ale i ostatní prostředky, které splní komerčně vyrobené, prokazatelně obsahující nebo splňující tady tyto parametry, tak mohou být použity. Já bych to teda doplnil ohledně policie. Já jsem si velice intenzivně dneska psal s panem policejním prezidentem Švejdarem, protože opakovaně dostáváme obrovské stížnosti občanů, že ty opatření se nedodržují. Běžně vidíme otevřené restaurace, nabídky na Instagramu, do hotelu, do spa, služby běží. A v této chvíli vlastně za porušení opatření ministerstva zdravotnictví nebo krizových opatření vlády může dát policista na místě blokovou pokutu do 10 000 korun. Ale dotyčný s tím musí souhlasit. Takže pokud ne, tak předává se to správnímu orgánu, co je krajská hygienická stanice, nebo ORPčka, teda obec rozšířenou pravomocí, a v podstatě je to nedostatečné. Takže my máme teď ve sněmovně, a mělo by to být zítra dáno na program, krizový zákon, to znamená porušení krizových opatření ve správním řízení. Je tam návrh až 20 000 korun a taky je tam zákon na ochranu veřejného zdraví za porušení mimořádných nebo ochranných opatření, kde se navrhuje pokuty samozřejmě až 3 miliony korun. A ta vymahatelnost v této chvíli je nedostatečná. Lidi samozřejmě to oprávněně kritizují, ale je potřeba říct, že policie vymáhá desítky případů vlastně porušení zákona, protože vlastně přenos víru je trestný čin. Možná jsme někteří zapomněli na to a tady umírají lidi každý den a je potřeba si to skutečně uvědomit, že za této situace, kdy část společnosti, a já věřím, že to většina, dodržuje opatření a já jim za to strašně moc děkuju a uvědomuji si, v jaké situaci jsou zdravotníci, a ty kritizují vlastně, že policie to nedostatečně vymáhá, a my samozřejmě apelujeme na policii, ale musíme změnit ty kompetence. No a potom je tady část občanů, kteří to ignorují a kteří stále nevěří, že ten vir skutečně zabíjí lidi. Minulý rok zemřelo 18 000 našich spoluobčanů víc a bohužel vidíme, co se děje v Chebu a na dalších místech v nemocnicích, tak já už skutečně tomu moc nerozumím, proč vlastně se to děje, proč někteří z nás to ignorují. Takže tady samozřejmě jsme v situaci, kdy vláda asi na základě různých záležitostí nemá důvěru, lidi možná nám nechtějí věřit, samozřejmě jsme udělali různé chyby, ale základ je jasný. Ta epidemie se přenáší kontaktem a já můžu jenom apelovat znovu na to, aby jsme se vrátili tam, kde jsme byli v březnu, ale minulý rok. 12. března minulý rok jsme vyhlásili nouzový stav a tehdy to fungovalo perfektně, lidi byli solidární, navzájem se upozorňovali, když někdo nenosil roušku. Dneska někteří deklarují, že nechtějí se podrobit s tím opatřením, považují za hrdinství a ta situace je špatná, takže doufejme, že se nám nějakým způsobem znovu podaří přesvědčit spoluobčany, aby na ty 3 týdny ještě znovu jedno a snad naposledy, protože budeme samozřejmě intenzivně očkovat, aby jsme
vlastně spolupracovali a snažili se ještě tyto 3 týdny vlastně společně nějak zvládnout a vydržet. Když já vím, že to strašně pro lidi těžké, jsou frustrováni a chápu, že byly nějaké předpoklady, že se děti vrátí do škol, ale zkrátka za této situace to není možné. Děkuji. ČTK. Radek Ležal, ČTK. Já bych se vrátil k té Evropské radě, kterou zmínil pan premiér. Podle informací Hospodářských novin tam paní německá kancléřka Angela Merkelová měla sdělit, že pro řidiče kamionů už nebude nutnost na hranicích předkládat testy na koronavirus. Jestli máte tyto informace, případně od kdy by to mohlo platit. Díky moc. No, ona to přislíbila, ale neřekla konkrétní termín. My jsme samozřejmě na to apelovali a ve svém vystoupení jsem k tomu samozřejmě vyzval, protože to zásadně narušuje vnitřní trh a ty green lines, které jsme měli i minulý rok, musí fungovat, protože tím samozřejmě dojde k paralýze a negativním dopadům na i německou ekonomiku, i naši ekonomiku. Takže konkrétní termín nebyl, ale ten příslib tam odzněl. Další dotaz, televize Nova. Dobrý den, Lucie Hlubučková, televize Nova. Mohla bych se jenom zeptat, jaký máte plán v případě, že se nepodaří zítra dojednat prodloužení nouzového stavu? No, já si to nemůžu představit, že by se to nepodařilo, protože já chápu, že jednou jsme teda ve sněmovně neuspěli, potom to bylo na hejtmanech. Hejtmani řekli, že teda si na to asi úplně netroufají v takovém stavu, jak se nacházíme, tak nás požádali o vyhlášení nouzového stavu. To jsme udělali, došlo k nějakému zblížení s opozicí, kdy jsme se domluvili na verzi toho pandemického zákona. I ze Senátu se to vrátilo víceméně korektně a opozice splnila slovo, takže já doufám, že zítra zase společně to vyřešíme a že uznají, že bez nouzového stavu zkrátka to není možné. My nemůžeme omezovat pohyb bez nouzového stavu. Tak a teď už dotazy prostřednictvím videokonference. Pan Kopecký, iDnes. Dobrý večer, Kopecký z portálu iDnes.cz. Více nahlas, pane Kopecký. Slyšíte mě, prosím? Ano, už ano. Jo. Dobrý večer. Já rozumím tomu, že před ranním jednáním s opozicí nechcete úplně zveřejňovat celý ten plán, protože by se mohli urazit, že se to dozví z televize. Ale přeci jen, vy jste jim dávali už včera nástin těch opatření, která plánujete, a je mezi nimi i například omezení prodeje jen na nezbytně nutné zboží. Chci se tedy zeptat, protože vy jste tu věc na tiskové konferenci zatím nezmínili, zda tato věc je na tom vašem seznamu, který budete schvalovat v případě, že bude prodloužen nouzový stav, a co je tím nezbytně nutným zbožím, respektive které z ní otevřených prodejen by se měly podle vás zavřít. Druhá věc, mám druhou otázku, která souvisí s chirurgickými rouškami, protože chirurgické roušky, jak známo, jsou teď alternativa k respirátorům. Vy jste řekli, že musí být 2 na sobě položené chirurgické roušky a americká autorita Centrum pro kontrolu a prevenci nemocí na svých stránkách uvádí, že nošení 2 zdravotnických roušek na sobě se nedoporučuje kombinovat. Jestli bych mohl poprosit o odpověď pana ministra zdravotnictví, zda ví, že Američané se na to dívají úplně jinak než vlastně česká vláda. Děkuji. Jestli mohu, tak to, co se týká těch obchodů, tak já teď tady nebudu detailně rozpitvávat ten seznam, protože, tak jak jste správně řekl, nebylo by to ani korektní, ale významná část, a myslím si, že mohu říct, významná část z těch provozoven, která je nyní otevřená dále nebude. Budou to opravdu jenom ty, které jsou nezbytně nutné. A
jedná se o dobu 3 týdnů. To znamená, děláme to s vědomím, že to nepovede k nějakému poškození nebo k nějakým potížím, které by nebyly řešitelné. Bavíme se o době 3 týdnů. A k rouškám, tak jak nebo k FFP2 respirátorům, potažmo dvojitým rouškám, já jsem to, myslím, řekl i v průběhu svého předchozího vystoupení. Já si myslím, že na to máme stejný názor, nebo aspoň Ministerstvo zdravotnictví, do jehož gestce to patří jako Američané anebo jako řada dalších lidí. My jsme jenom řekli, že na začátku je jakási přechodná doba, kterou se snažíme i vyjít vstříc občanům po dobu, než si opatří FFP2 respirátory, abychom je nedostali do složité situace, že se třeba nebudou moci dostat do obchodu, jenom proto, že zrovna v ten daný den respirátor nemají. Jsou na to různé odborné názory, někteří odborníci říkají i něco trošku jiného, ale souhlasím s vámi, že bez diskuze FFP2 respirátor je standardní a daleko vyšší ochranou a toto je tím cílem a toto bude od 1. března platit. Další dotaz. Paní Rambousková, Seznam Zprávy. Dobrý večer, Michala Rambousková, Seznam Zprávy. Já jsem původně měla 2 dotazy na pana vicepremiéra Havlíčka, ale věřím, že jeden z vás ho dokáže zastoupit. Ten první, chci se zeptat, vy chcete nařídit testování ve firmách, nejdříve dobrovolné, posléze i povinné. Bude se takové testování týkat i státních zaměstnanců a úředníků? Těch je také mnoho, přicházejí do styku s lidmi. Není rozdíl ve všech těch opatřeních mezi zaměstnanci různých firm, takže tam nevidíme důvod a týká se to i těch nošení těch roušek a podobně. A je, tak jak říkal pan vicepremiér, je tam možnost právě té refundace, respektive té podpory. Navíc si myslím, že třeba na většině úřadů, konkrétně i třeba ministerstev, toto už v podstatě dlouhou dobu probíhá, takže tam si naopak myslím, že řada státních úřadů je v tom i napřed. My na úřadě vlády testujeme každý týden. Děkuju. A ten druhý dotaz se týká uzavření škol a školek. Vůbec tam nepadly speciální školy. S těmi to bude, jak budou mít výjimku, nebo je také uzavřeté? Děkuju vám. Počítá se i s uzavřením speciálních škol a dětských skupin. Tak děkuji. A poslední, pan Ťopek. Martin Ťopek, dobrý večer. Dobrý večer. Chci se zeptat na jednu věc. Zástupci opozice mi dnes víceméně ve shodě řekli, že nejsou proti tomu, aby ještě panoval příští nebo v dalších týdnech nouzový stav, ale jsou za to, aby vláda vyhlásila svůj vlastní nový nouzový stav a nesnažila se prodloužit ten nový, protože údajně podle nich již jsou zde regulérní důvody nebo nové okolnosti, které vládě umožní vyhlásit nový nouzový stav a jsou proti tomu, aby se prodlužoval tento stávající, u kterého jsou pochybnosti, že je v rozporu s ústavou. Pane premiére, uvažujete o té možnosti, že byste vláda samostatně vyhlásila od neděle nebo od pondělí nový nouzový stav na místo prodlužování současného? Tak to je samozřejmě bitva nějakých právních názorů, takže naši legislativci si myslí, že ten nouzový stav, který jsme vyhlásili na základě žádosti hejtmanů, je v souladu se zákony, že to obstojí před soudy a proto si myslíme, že by ho sněmovna měla prodloužit, takže určitě o tom budeme zítra ráno diskutovat. Tak děkuji. A když to nevyjde prodloužit, vyhlásíte svůj vlastní třeba, když říkáte, že jiná alternativa není. Máte to v záloze, toto řešení? Já pevně věřím, že všichni pochopí, jakou situaci se nacházíme a že ty nějaké právní spory nebudou až tak důležité, jak bude důležité to, aby jsme teďka se všichni semkli a vlastně společně vyřešili tuhle krizi. Já myslím, že ty náznaky spolupráce s opozicí tady jsou. Domluvili jsme ten pandemický zákon, tak já doufám, že i zítra najdeme shodu. Tak, děkujeme, to už je z dnešní tiskové konference vše. Dobrou noc. Dobrou noc.
Viděli jste tiskovou konferenci po dnešním mimořádném jednání vlády. Pojďme shrnout, co podstatného zaznělo. Samozřejmě vše bude záležet na tom, jak dopadne zítřejší schůzka s opozicí. Ta je plánovaná už na 8:30. Tam by měla vláda představit konkrétní opatření, která chce zavést, ale mnoho toho ministři naznačili už teď. Konkrétně premiér Babiš mluvil o tom, že vláda uvažuje o zákazu pohybu mezi okresy s výjimkou cest do práce, k lékaři nebo do zaměstnání. Samozřejmě i v případě nutnosti navštívit například rodinu, tam také bude platit výjimka. Dále vláda zvažuje uzavření škol a školek. Výjimky by měly platit jenom pro děti rodičů, které jsou součástí složek integrovaného záchranného systému. Ministr Jan Blatný potom dodal, že všechna tato opatření by měla začít platit 1. března, a to pravděpodobně na příští 3 týdny. Vše ale bude záležet na tom, jestli sněmovna zítra schválí prodloužení nouzového stavu, případně pandemický zákon. To jsou 2 body, kterými by se zítra od 9 hodin měli věnovat poslanci v Poslanecké sněmovně. Zítřejší jednání Poslanecké sněmovny má tedy dát i odpověď na to, jestli bude možné ve výraznější míře omezit pohyb lidí, protože podle Andreje Babiše je právě důležité, aby v těch příštích 3 týdnech lidé co nejméně cestovali, co nejméně se pohybovali, omezili mobilitu na nutnou míru. A je možné, že nebo není možné právě tato opatření, která souvisí s omezením pohybu osob, realizovat mimo institut nouzového stavu. To řekl Andrej Babiš. No a vicepremiér Karel Havlíček také mluvil o tom, že to, co už víme, je to vlastně informace, která unikla už z toho včerejšího jednání vlády, když ji ministr Havlíček prezentoval na svém twitterovém účtu, a to, že zdravotní pojišťovny budou proplácet 4 testy měsíčně firmám i osobám samostatně výdělečně činným. Samozřejmě bude předem dáno, jaké dodavatele testů si ty firmy budou moci vybrat. Ten seznam bude uveřejněn na stránkách Ministerstva zdravotnictví a každá firma si bude moct svého konkrétního dodavatele z tohoto seznamu vybrat a nakoupit od něj testy. Zpětně si potom po měsíci budou moct částku vyúčtovat zdravotní pojišťovně, přičemž ta maximální částka, kterou budou přispívat zdravotní pojišťovny, je 60 korun na jeden test. Tento systém má být dobrovolný, ale počítá se i s tím, že by v budoucnu mohl být povinný. Ještě jedna informace, která přišla od ministra Blatného, a to, že vláda počítá s tím, že bude prodloužená povinná izolace nebo karanténa. Znovu se vracíme ke 14 dnům, tak jak je známe z jara. Potvrdil totiž Jan Blatný i výskyt jeho africké mutace. Dále mluvil o tom, že v Česku se ve větší míře šíří britská mutace. No a právě proto je potřeba izolovat lidi na delší dobu. No a ještě k zahraniční spolupráci. Ministerstvo vnitra, zahraničních věcí a zdravotnictví společně připravují zahraniční pomoc. Německo a Polsko ji nabízí dlouhodobě, Sasko a Bavorsko nabízelo volné kapacity pro převoz pacientů z pohraničí. Náměstek ministerstva zdravotnictví Vladimír Černý už dříve mluvil o tom, že o tuto přeshraniční pomoc požádá Česko pouze v případě, až kapacita lůžek bude naplněna z 90%. Aktuální čísla z ministerstva zdravotnictví mluví o tom, že volných míst na jednotkách ARO a JIP je aktuálně 14%, takže systém se skutečně blíží svému zahlcení, tedy teď už vláda k té pomoci nebo k té nabídnuté ruce tentokrát se nestaví tak skepticky a tak odmítavě. A ještě na závěr poslední informace. Definitivní podoba opatření bude jasná po zítřejší schůzi sněmovny, no a následném jednání vlády, které je plánované po skončení právě jednání v Poslanecké sněmovně.